Kámo, máme 5 pecí, to je mega moc. Víš, jak je to blbý na to čekat? No a já ty vole, kámo, víš, jak dlouho to hraju já teď s Nedrikem? My už to hrajeme tak 2 hodiny, no co ale dvě? Ale nic neděláte. Ve od 12, kámo, 3 hodiny. Vůbec žádný progres tady nevidím. Děláš si prd... Vůbec žádnej, jenom pece jste tady dali. Ty vole, víš, jak jsou těžký ty pece vykutat? Bedbrick, ty vole! A víš, jak je těžký získat ten bedbrick? Já jsem tě jenom sen. Ty vole, dej mi to jídlo. No a tady máš jedno kuře. Počkejte, já to chci uvíc vedne, sakra. Ještě spát. Nemůžem, potřebujeme 3 postele. No vidíš, ani 3 postele tady nejsou, a to říkáte progresáci? Ty vole! Martin, který jenom přišel a kritizuje. Klasický, nice. Vy se mě prosili už 3 dny, ať přijdu. Klasický hater. Teď mě tady totálně hejtí za to, že jsem přišel. Jo, je mrtvej. Kotvu. A je vnon. Nejsou tu žraloci, můžeme jít rychle kutat. Pojďme rychle kutat, potom to uděláme. Pojďme přes noc kutat. Já už kutám. Kotva. Nemám plenky, sorry kámo. Ale tam ten raft odjede takhle. Tak ji udělej! Ty vole, proč ty mi vždycky říkáš, Davide, postav tady tohle, Davide, postav kotvu. Hoši, umíte taky kraftit, stačí tap. Tak jdem na to, pojď to uvíc, podívej se, tady, jak se koukám já. Počkej, kde jsi? Nedrik, počkej. Takže nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka a jak můžete vidět dneska, budeme hrát opět tady s klukama Raft. Tady Marťas se připojil do toho nejlepšího, protože... Sakra, můžeš to vzít, dobrý. Protože trošičku jsme grindili. Protože jsme trošičku grindili off stream tady s Nedrikem, Marťa se připojil jenom do toho nejlepšího. A trošičku dost jsme grindili off video a vypadá to nějak takhle. Máme tady už, máme tady už spoustu pecí. Mám dalších 5 copper ingotů, návem si to. Tady máš, dámy a pánové, když vy pečete copper ingot, tak budete moc dělat antény, kterou tady můžete vidět, receiver a tady anténa, jo? 250 do vejšky, 70 do šířky, 3x šipečku do antény, 62x tyčky a 54 tady na ten bok, chápeme se, ne? Takže to už můžeme vyhodit, protože si to všichni pamatujeme, že jo? Víme, jak se to dělá. Tady dám do tohohle kopr. Kolik potřebujeme kopru? Za sebou, pod tebou. Já už kopru mám hodně, já potřebuji plastika. Hele! LOL, Nedrik, kámo, kazi svět. Každopádně, hoši, já jdu teda stavět, vy jste mi řekli, že musím jít stavět, že? Stavět, jídlo, pití. No jasný, prostě se starat úplně o všechno. Ani česty ne. Ne, ty děláš jenom elektrotechniku a nic víc, kámo, jenom jo, mě tady komandujete. Počkej, plast. Tady prostě domácí, žena v domácnosti, prostě tak bych to nazval. Proč tady se dřevo takhle, vážně? Poticho. Vážně! Počkej. Potřebujeme... Tady to. Marťo, můžeš dát tu anténu sem? Marťa má se astma. Takhle vysoký, já se ptám na vejšku. No jo, takhle vysoký, ale takhle vysoký. To nemůže být u sebe vůbec. To musí být daleko od sebe. Takže třeba, dívej, jedna anténa bude třeba tady takhle jak jsem. Dívej. Jo, chápu. Až tady. Dobrý, nemáme dřevo, hoši, problém. Máte dřevo? Domácnost? Ne, možná bychom se mohli pohnout, aby jsme ho měli. No tak. Kotvu nahoru! Lidi, jenom tak pro upřesnění, teď to, co jsem tady vystavil, tak jsme chytali 3 hodiny, jo, tady s Nedrikem, tohle dřevo. Ono na tom hard, hele, máš tu vaňkot, 5. To ještě nepotřebuji, pokud to nemáš hotový. Teda čemu jsem přesně nedozuměl na tom, že jeden bude tam, jeden tam a jeden tam, ty jsi nekoukal, co jsi... Já ještě nic nemůžu vysvětlovat, to by vysvětlo něco, jak koukat a mluvit do... Potřebuješ 4, jo? To 4! Antény? Antény? Kolik potřebuješ antén? Kolik potřebuje antén? 3 nebo 4? Já jsem skladník, nech mě. Kámo, je to fakt těžký. Co je těžký? Můžeš dát jednu anténu sem? Sem? Tak tady jedna stejně bude, ne? OK, tak já jdu dělat antény, beru si na toto, tohle. Ty jsi neposlouchal, absolutně jsi neposlouchal. Tohle si vezmu. To musí být vejš, že jo, Davide? Oba stejně neposlouchali vůbec. Kámo, teď mi řek, ať to nechám tady, že to nemusí být vejš. Nemusí být už vejš. A víš, kolik bloků musí být od sebe ty antény? Ano, rozhodně ne takhle. Kolik? Já musím to zvolit, já to
Chápeš, že já, ne, ty jsi řekl, asi tady, a skočil z vody. Chápeš, že... Ty to vidíš, počkej, ty to vidíš. Ty to vidíš, jakoby, kde potřebujou bejt, nebo... Kurně, ale nemůžu být u sebe. No jasný, tak já to podle toho postavím, chápeš? Já jsem ti ukazoval, že ignoroval, ty jsi měl úplně tu hlavku. Martine. Já prostě omluvit, ty jsi mě úplně vyignoroval, jsi mi to vysvětloval. A few moments later. Hej Martine, můžeš mi říct, jak to mám tady postavit dál? Chápeš, že ty antény můžem dát nějak pěkně? No právě, ale ty jsi to chtěl dát sem. Kam? Sem. Jak je velká ta anténa? Na jeden blok. No tak v tom případě, hele, jednu anténu můžem dát tady, jakoby. Oni jsou tři. Jsou tři. A tak dám jednu tady a tu druhou... Jak, kolik bloků? Tak to zkus zjistit. Žrok. Jedna bude. Tady dejme. Ty vole, tady je to. Proč vždycky jenom křičíš, ale nejdeš to udělat, kámo? Ne, ty ne. Nedrik. Nedrik vždycky, žralok, anebo řekne, potřebujem kotvu. Postav tady ještě jedno, tady podlahu jednu, aby se tady dalo chodit normálně. A vidíš, zase, postav to, proč nemůžeš postavit ty, sakra Martine, kámo, my už máme mořskou nemoc, teda ponorkovou nemoc. Postavíš, jedno doprava víc a někde tady, kde chceš. To samý na druhé straně, o jedno víc doleva. A potom tady doprostřed. Aby to bylo symetrický a pak jo. Doprostřed. No, děkuju. Už to nebudu opakovat. Děkuju. A teď mi dejte na to dřevo. Nemám. Já bych mám to. Dostav to, Davide. Jo, a z čeho? Máme 44 dřeva. Aha. Proč jste mi ho nedali dřív? To bylo jako překvapení. Ale nestav to, ten středek, jo? Ten nestav ještě, ten nestav. Já vím. Jednu doleva a pak nějak, jak to chceš. Ale aby to bylo tady. Moc vzadu, aby jsi nečerpal moc dřevem. A jedno doprava, ano. Martine. Že? Dáváš to tam? Co to kam dávám? No tu anténu. To jsi takhle blízko už? Co? To jsi takhle blízko? Jak blízko? Tak ty jsi řekl, že tady jedna bude stačit a tady druhá, ne? No já vím, ale já myslím, že to budeš třeba ještě dva dopředu nebo tak. No tak to dostavím potom, ale já chci vidět ty antény. Fuj, ty vokousený nechty. Udělej to hlavně symetricky, jo? Go. No dobrý, jo, je to v pohodě. Jo, dámy a pánové, tady to jsou antény. Tady? Až. Dejme tomu tady, takhle jakoby. Tady? Ještě jednou. No počkej, ale já to musím udělat nahoru. Jo. Martias, je to ready? Ne! Ne! Už tady 4 dřeva. Kde? 40? 4. Jo, aha. Joj, vy jste mi už odplouváte. Jsi mi hralka, kdo si ví. Co? Ne! On zničil anténu? Ty vole, já na chvíli nejsem na raftu a děje se tohle, to si ze mě děláte srandu. No, protože ty jsi tady ta domácí slečna v domácnosti prostě, ty musíš bejt. Kámo! Ty vole, vy jste tak neschopný! Já nemám to, že já jsem ajťák, já nemám žádnou zbraň. Tak si ji vykrafti! Já nemůžu. Jako než jsem tam stihl doběhnout, tak už to sněte, že to bylo přes celý raft a myslím, že máme tak velký, že to jsem jako nemohl stihnout. To potřebujeme chytat, jezdí kolem nás věci, chytejte. Však já tady plavu a nasazuju svůj život, svůj ubohý život. Hlavně ať nic nežereš a žralok, jo, když tam nejsem. Potřebuju hoši hodně hřebíku. Už tam postavená ta platforma? Ne, není, protože jsem neměl dřevo. Další ostrov. Mrtvej žralok. Houpeč zaživa. To asi nepůjde, když je mrtvej. Můžeš to položit a je to zpevněný ze železa, Marťo. Kámo. Marťo. Tam běžím s prstem v ruce. Nejedem k tomu ostrovu. S prstem v ruce? Jo. Spíš, no, to je jedno. To bylo symetrický, bacha, protože se soustředí. Přesně tak, symetrický. Marťa tu zas není. Díky. Kámo, on umře! Otoč to pro Martina, on je ve vodě! Kde je? Tamhle ve vodě plave! Co tam dělá? Mám to vypočítaný, kde jsem? Tam potřeboval počítat fakt lehce, víš? Přes 10 cm. Jasně. Ale když jsem spadl, tak uvažuju, že mě David strašně dolů a jsem mrtvý. Neříkej mi, že jsi ukradl to jídlo. Tak je pečuš na locha. Já už mám hlad. Já mám tak desetinu životu a jde to pořád dolů. Mám jedenáctinu. Tak. Tak a tady bude jenom tady ten stůl, aby to bylo hezky, okej? Jo, kámo, my to hrajeme na symetrii. To by mělo být úplně symetrický. Nice. Když tak to dáme ještě dopředu. Počkej, já nevím, jestli to funguje. Oni to můžou být moc blízko u sebe, ten pořád. Moment pravdy.
Funguje to. You know it. Let's go! A to baterku budeme šetřit, já už nemám na novou. Paráda! Tak lidi, tohle je úplně nejdůležitější věc, kterou jsme museli tady získat, ale protože... Vypadá to skvěle, protože se tady o to starám. Já rychle si do voka, do voka! Dobrý, já to opravím. Oprav to, jestli můžeš, nemáme dřevo, ale jedeme k tomu ostrovu. Ale ještě bych jako k té rádiové věži nešel, abych tady udělal základní věci teprve. Jako jo, jako asi potřebujeme. Určitě bych chtěl tady obestavit víc ten raft a ideálně z železa. Ale jestli neobestavím tu anténu. Co? Musím obestavit tu anténu, čím hlavně tady nám to žralok se žere a spadne to celý. No právě. Potom. No, kde? Ne, potom teď. Kde nám to sežere a spadne to celý? Tady to sní a spadne to celý. Teď to sní tady a spadne to celý. Nemám už plasty. Máš plasty? Tak já taky, smím. Padlám co má pětinu životu. Tady vlny jsou hustý. Kdyby to bylo tsunami třeba, tak by to bylo dobrý. Bylo by to třeba strašně hustý, dobrý. No. No ne, že by se ti zničil celý raft, ale že bys třeba ztratil nějaký item jenom z čestek. Jenom z čestek, to by nebylo dobrý, ale... No jasně, tak aspoň by to bylo jako nějaký to, že jo? No kámo, už teď je to Battle Royale nebo Survival. Hele, no a víš, jak dlouho jsme tohle dělali? Kámo, je to pěkný lidi, je schválně... Kotvu. Já jdu zkusit. Schválně jdou do komentářů, můžete napsat, jak se vám tenhle raft líbí. Tahle anténa nám... odemkne veškerý lokace, kde získáme prostě všechny ostatní předměty, což je hodně fajn. Tady. Kotva, rope a stone, ten mám tady někde. To jsem natěžil dost, dobrý. Mám kotvu, hážu jí, jo? On to jí, zaptel! Martine, proč si neuděláš kopí? Já máme dřevo. Je v novu? Kam Marťa tady jenom dává antény. Ten chce jenom vidět progres. Nemám kopí, kámo, už. Mně se zničilo teď. Kámo, to je v háji. Kámo, už nám to zase žerou, to není dobrý. No nic, přátelé, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Schválně mi napište do komentářů, jak se vám líbí tenhle raft. To jsem rád, že v tomhle díle jsme stihli udělat tyhle antény. Protože v těch dalších dílech už to bude velmi, velmi zajímavý, protože budeme prozkoumávat nový lokace, nejenom takovýhle malý ostrůvky, ale už lokace, které normálně jako vytvořili lidi, civilizaci. No, nebude to moc civilizace, protože to bude snad opuštění, doufám, ale máte se na to těšit. Takže to bude asi pro dnešní video. Všechno, já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem a loučím se s váma, mějte se krásně, čau čau, hej, rozloučíte se taky, čau.